Karel je nejlepší tanečník. Ne, opravdu. Jako snaží se a fakt mu to jde. Je to velký talent. Velká konkurence pro ostatní. Tak máme měsíc do toho večera a je ještě teda na tom hodně práce. Nervózní zatím nejsem, ale asi budu. Tak máme vylosovanou rumbu z latinskoamerických tanců a quickstep ze standardu. Ano, jde nám o to, abychom vyhráli, protože Tereska to tak chce. Co to chycáš?